Hezký den, vítám vás u dnešního videa. Moje jméno je Magdalena Holová, pracuji ve společnosti Wave Networks a dnes vám představím rozhraní CJ a veškeré možnosti, které toto rozhraní nabízí inzerentům pro správu jejich affiliate programu. Na úvod zmíním, že toto představení bude probíhat v našem demo účtu, který je v angličtině, nicméně vždycky máte možnost si samozřejmě nastavit jako hlavní jazyk rozhraní také češtinu. Po registraci do CJ mají všichni inzerenti přístup do tohoto rozhraní, kde si mohou v reálném čase sledovat výsledky svého affiliate programu. Vidíte hned na úvodní obrazovce veškeré důležité metriky, jako je počet objednávek, tržby, počet prokliků, tedy návštěvnost, kterou vaše affiliate partneři přivádějí v rámci vašeho affiliate programu, konverzní míru a další metriky. Zároveň můžete stále sledovat i svůj zbývající depozit, který je určen na výplatu provizí vašim partnerům. Hned po přihlášení do rozhraní tedy mám rychlý přehled toho, jak se mému affiliate programu daří, který si v případě potřeby mohu rozšířit také o srovnání s předchozím měsícem nebo stejným způsobem o srovnání s předchozím rokem. Přesuneme se nyní do sekce Network Profile, což je sekce, kde jsou veškeré informace o každém inzerentovi, který využívá platformu CJ. V této sekci se představuje e-shop nebo inzerent svým potenciálním partnerům. Je tedy vhodné zde uvést veškeré důležité informace o vašem e-shopu, jaká je vaše konkurenční výhoda oproti jiným podobným e-shopům, co nabízíte svým zákazníkům, co nabízíte svým partnerům v rámci affiliate spolupráce. Všechny tyto informace pomáhají partnerům se rozhodnout, jestli je spolupráce s vámi pro ně zajímavá nebo není. Kromě lokálního jazyka, pokud provozujete e-shop v nějakém konkrétním regionu, je vždy vhodné doplnit popis i o angličtinu. Řada partnerů v CJ jsou totiž partneři mezinárodní a proto je dobré ten popis uspůsobit i jim. Kromě popisu je důležitá i sekce klíčových slov. Podle těchto klíčových slov, které nejlépe vyjadřují, čemu se věnujete, mohou partneři jednoduše váš program dohledat a může se tak rychle dostat ke všem partnerům, kteří jsou pro vás relevantní. Nyní se přesuneme do sekce programových podmínek, kde definujete konkrétní pravidla spolupráce se svými affiliate partnery. Nejdůležitější hodnotou je samozřejmě hodnota provize. Kromě té ale určujete také například délku platnosti cookies, různá omezení týkající se například PPC reklamy, využití slevových kódů, posílání e-mailingu a další. Důležité je, že nemusíte v CJ udržovat jenom jednu úroveň provize, stejnou pro všechny affiliate partnery, ale můžete provizi různě diverzifikovat. Ať už nastavit vyšší provizi na nějaké vybrané kategorie produktů, kde máte vyšší marži, nastavit vyšší provizi například pro nějaký konkrétní segment partnerů nebo pro různé metody propagace. Vždy tedy můžete provizi optimalizovat tak, abyste motivovali ty partnery, kteří pro vás vytvářejí ten nejzajímavější obsah a tvoří tu největší přidanou hodnotu. Velmi důležitým a častým rozlišením je také rozlišení provize pro nové a opakované zákazníky. Můžete tedy navýšit provizi za akvizici a motivovat partnery, aby rozšiřovali vaši databázi a přiváděli co největší množství nových zákazníků. Stejně jako máte přehled o tom, jak vypadají vaše programové podmínky, neboť všechno se nastavuje přímo zde v rozhraní, tak máte dokonalý přehled o tom, jací partneři jsou přihlášeni ve vašem programu. Jednoduchým klikem na číslo registrovaných partnerů se mi zobrazí seznam všech partnerů, kteří jsou aktuálně u mě v programu aktivní.
vidím přesně název partnera, čemu se věnuje, jaké aktivity primárně v rámci affiliate platformy využívá, jaké jsou jeho výdělky napříč celou platformou, případně jaké provize má u mě nastavené a další informace. Vždy si mohu jednoduše rozkliknout profil toho daného partnera a jít ještě více do detailů, kdy mám na něj i kontaktní adresu, vidím přesně, jaké weby má registrované, mohu si přečíst nějaké doplňkové informace o něm v rámci jeho profilu, čemu se věnuje, jakým způsobem se mi představuje, případně v jakých zemích je nejvíce aktivní a v jakých zemích má největší výkon. Podle toho všeho se mohu rozhodnout, jestli je pro mě relevantní nebo není, mohu se s ním propojit a třeba s ním začít nějakou intenzivnější spolupráci. V rozhraní CJ je tady naprosto transparentní to, jací partneři jsou u mě zapojeni a mám možnost o nich získat veškeré informace, včetně kontaktní adresy a propojit se s nimi. Partneři se do vašeho programu mohou jednak sami zapojovat, jednak je můžete i vy aktivně oslovovat prostřednictvím nástroje, který je přímo součástí CJ platformy. Tento nástroj slouží k rekrutaci partnerů na základě například klíčových slov nebo dalších různých omezujících parametrů, jako je třeba typ propagace. CJ nabídne přesně ty partnery, kteří jsou pravděpodobně relevantní pro můj program a se kterými bych se mohla propojit. Velmi jednoduše si tedy můžu projít tento seznam, podívat se, jaké partnery mi CJ nabízí, podívat se do detailu daného partnera a rozhodnout se, zda je pro mě relevantní ho oslovit, začít s ním spolupracovat, či nikoliv. Nyní bych se vrátila na úvodní obrazovku a podíváme se do sekce Links, což je sekce, která se věnuje reklamním prvkům, které já jako inzerent nabízím svým affiliate partnerům k propagaci. V sekci Links jsou tedy obsaženy veškeré reklamní prvky, především se jedná o bannery, případně textové odkazy odkazující na hlavní landing pages nebo hlavní kategorie, které chci, aby partneři v rámci affiliate programu promovali. Kromě bannerů a textových odkazů mohu partnerům nabídnout například i slevové kupony a i tímto způsobem je motivovat ke spolupráci se mnou. Dalším prvkem, který mají všichni partneři k dispozici, je i produktový feed. I feed je tedy součástí affiliate platformy. Všechny bannery a textové odkazy můžu jednoduše editovat, můžu změnit kreativu, případně mohu nastavit datum promo akce a mít tak jistotu, že v den konce promo akce banner z rozhraní zmizí a tudíž nikdo nebude mou akci promovat po jejím skončení a mám tedy dokonalou kontrolu, co partneři promují. O zajímavých akcích můžete své partnery informovat také prostřednictvím e-mailingového nástroje. Opět i tento nástroj je přímo součástí platformy CJ a můžete jím velmi jednoduše oslovit všechny partnery, kteří jsou zapojeni ve vašem programu, dát jim vědět, co zajímavého chystáte, o zalistování nových produktů, aktivaci nějakých kuponů a podobně. Velmi jednoduše si můžete vytvořit e-mailingovou kampaň. V rychlosti ukážu, jak rozhraní vypadá. Označím, že chci oslovit všechny zapojené partnery a případně můžu naklikat nějaké omezující parametry pro celou databázi a dostávám se k jednoduchému HTML editoru, případně i textovému editoru, kde vytvořím rozesílku a rozešlu na své zapojené partnery. Tato funkce je standardně spoplatněná, nicméně pro všechny naše klienty je zdarma, takže můžete jednoduše komunikovat se všemi svými partnery formou tohoto nástroje bez nějakých dodatečných nákladů. Na závěr bych se ráda dostala k tomu nejdůležitějšímu, a to je reporting. V CJ existují tři základní typy reportů, které vám pomáhají optimalizovat váš affiliate program.
Prvním je performance report, který ukazuje přehled výkonu vašeho affiliate programu. Základní přehled ukazuje výkon za celý program v nastaveném trendu v určitém období. Kromě grafů mám samozřejmě i k dispozici tabulku, která mi přesně ukazuje, jaký výkon v jakém konkrétním dni byl v rámci programu uskutečněn. Vidím velikost tržeb, počet prodejů, velikost vyplacených provizí, počet kliků, tedy traffic, který mi partneři přivádějí, konverzní míru, případně mohu doplnit i další metriky, pokud by mě zajímaly. Mohu jít samozřejmě i mnohem více do detailů a report si vyjet například podle jednotlivých partnerů nebo jednotlivých webových stránek. V tu chvíli dostávám informaci o tom, kteří partneři jsou pro mě v daném programu nejdůležitější, kolik který partner generuje objednávek, v jakém objemu. Mohu se podle toho inspirovat, koho více podpořit, s kým intenzivněji spolupracovat, koho naopak aktivovat, protože neperformuje tak, jak bych si představoval. Dále mohu report dostat například podle jednotlivých reklamních prvků a opět mám přehled o tom, které reklamní prvky performují nejlépe a případně nějakým způsobem optimalizovat a celá řada dalších možných filtrací a kombinací. Tento report si samozřejmě mohu jednoduše stáhnout a pracovat s ním i mimo rozhraní CG. Druhým typem reportu je takzvaný transakční report, což je ve zkratce seznam všech transakcí, které se uskutečnily v mém affiliate programu za určité stanovené období. Mám tedy přehled o všech transakcích, které se zapsaly do systému a mám k ním veškeré informace, které předává e-shop v rámci svého trackovacího kódu. Primárně se tedy jedná o číslo objednávky, o datum, kdy se transakce uskutečnila, jaký partner mi transakci přivedl, v jaké byla hodnotě, jaké za ní vyplácím provize, případně z jakého odkazu byla provedena, jestli byl nebo nebyl využit nějaký kupon a celá řada dalších informací. Pokud by mi dokonce nějaké informace chyběly, mohu si je zase přidat a skutečně to množství informací, které mám k dispozici, je obrovské a cokoliv, co mě k té transakci zajímá, si mohu do reportu přidat. I tento report je samozřejmě možné si stáhnout a pracovat s ním i mimo rozhraní. Na základě tohoto reportu také dochází ke stornům, případně korekcím objednávek. A to se děje ať už manuálně nebo automaticky, pokud těch objednávek je větší množství. Transakce, které jsou neuhrazené, nebo pokud zákazník zboží vrátí, tak máte samozřejmě možnost stornovat i v affiliate systému a nemusíte za ně vyplácet provizi. Tímto způsobem si tedy můžete na pravidelné bázi data očišťovat a veškeré provize, které se tímto způsobem stornují, se okamžitě vrací do vašeho depozitu a jsou zase k dispozici pro další výplatu nových provizí za nové objednávky. Třetím typem reportu je report CG Insights, který mi ukazuje takovou detailnější analýzu výkonu mého programu. Mohu si velmi jednoduše porovnávat různá období mezi sebou a sledovat kromě těch nejdůležitějších metrik, jako je revenue, tedy tržby, vyplacené provize, traffic, případně počty prodejů, i sofistikovanější metriky, jako je třeba vývoj průměrné hodnoty objednávky, návratnost investice, konverzní míra, úroveň P&O a další. Opět i v tomto reportu mohu jít mnohem více do detailů, takže u každé metriky se mohu podívat na vyhodnocení jednotlivých partnerů, jak se tedy ta daná metrika vyvíjí u jednotlivých partnerů, u jednotlivých webových stránek, případně třeba u jednotlivých typů zařízení a další. Zároveň si mohu nastavit zase různé omezující filtry a omezující hodnoty,
vybrat si například report jenom pro nějakého jednoho konkrétního partnera, pro konkrétní zemi, pro konkrétní typ zařízení a podobně. Opět tedy mohu nastavit celou řadu různých kombinací a vyjet si přesně ten report, který potřebuji. Kromě tohoto základního reportu je ještě velmi užitečný report, který se týká akvizice nových a opakovaných zákazníků, kterou už jsem zmiňovala u nastavení podmínek. V CJ Insights je k dispozici přímo report, který se tomuto věnuje. A na úrovni jak celého programu, tak jednotlivých partnerů přesně vidím, jak se mi daří v akvizici nových zákazníků v rámci affiliate programu a vidím, jak ve stanoveném období se mi ta akvizice vyvíjí. Zde ta tmavší barva jsou noví zákazníci, ta světlejší barva jsou zákazníci, kteří už u mě v minulosti nakoupili. Takže nejen na úrovni celého programu, ale pokud bych si jela trochu níže, tak i na úrovni jednotlivých partnerů přesně vidím, jak se komu v akvizici daří, koho bych mohla víc podpořit, s kým víc spolupracovat a podobně. Toto jsou jen základní reporty v rámci CJ Insights. Je jich tam samozřejmě mnohem více, nebudu ale představovat úplně všechny. Pokud by vás to zajímalo, tak na našem YouTube kanále je i celá řada dalších videí, která se věnují jednotlivým reportům CJ Insights. Můžete se tedy podívat a trochu více se vzdělat, pokud máte zájem. Tímto bych asi dnešní představení ukončila. Pokud bych to měla shrnout, tak v CJ máte veškeré informace a veškerá data pro efektivní správu vašeho affiliate programu. Máte řadu možností nastavení provizí, tak abyste optimalizovali své náklady a ve spolupráci s týmem našich affiliate manažerů mohli spravovat svůj affiliate program efektivně a dlouhodobě udržitelně. Doufám, že video pro vás bylo užitečné. V případě jakýchkoliv dotazů nás neváhejte kontaktovat. Děkuji za pozornost.